asi, když mě bylo 6 věsíníků na místní dráze. Tenkrát mě k tomu vlastně David brácha, který začal rok předtím, když se ten oddíl zakládal. A mi se to líbilo, chci chodit na tréninky, počovala jsem si od něho kolo. A ve chvíli, kdy jsem řekla, že bych chtěla svoje a zkusit to taky, tak naši souhlasili jen pod podmínkou, že budu závodit. No a tak nějak mě to chytlo. Závodit jsem nepřestala. Spolu jsem začala spolupracovat v roce 2008. Tenkrát vlastně Bikros byl poprvé na olympijských hrách v Pekingu a Pels chtěl propagovat tu značku i tady v téhle disciplíně. Takže tenkrát jsme se domluvili s panem Petřvalským a Pels mi vyrobil karbonový rám na míru. Jmenoval se Hammer. Byl udělaný z takových tlustých trubek karbonových, spoje z hliníku. A byl dobrý, že byl hodně tuhej. Pro tu sprinterskou disciplínu tak jako ideální. Tak teď jsme ve Vápené u Kravína, bývalýho, který dva místní rodiče nadšení koupili 2-3 roky zpátky a s pomocí ostatních z oddílu se to předělalo na bikrosovou dráhu, kterou máme vnitř. Jsou tam 3 rovinky udělané, takový menší skoky pro děcka, aby v zimě mohli jezdit. Loni jsme sem ještě dovezli takovou dvou rampu, jenom starták, aby jsme mohli v zimě trénovat. No a snažíme se tady aspoň jednou týdně jezdit, no, není na to moc čas, ale aspoň něco.